Ahoj, tohle jsou mega fakta a video 10 nejchudších zemí světa. Asi není překvapením, že země z tohoto smutného žebříčku pochází z afrického kontinentu. Obyčejní lidé se zde živí zemědělstvím, nemají přístup ke vzdělání a kvalitnímu zdroji vody. Většina obyvatel je na hranici podvýživy. 10. místo Madagaskar. I když se zdá, že tenhle ostrov je turistický ráj, ve skutečnosti jde o jednu z nejchudších zemí světa. Protože se jedná o ostrov, většina produktů se sem musí přepravovat letadlem nebo lodí, což znamená zvýšené ceny při obchodování. Žije zde 25 milionů obyvatel a HDP na osobu na rok vychází pouhých 1500 dolarů. 9. místo Eritrea. Africká země patří k těm nejuzavřenějším na světě. Země dlouho patřila k Etiopii, ale v roce 1993 se osamostatnila. Vládne zde tvrdý diktátorský režim a její přezdívka je Africká severní Korea. Žije zde 6 milionů obyvatel a HDP na osobu činí 1320 dolarů. 8. místo Guinea. Země je známá svými zásobami železných a uranových rud, zlata a diamantů. Bohužel své zájmy tu mají velmoci jako je Rusko a Čína a na běžné obyvatele připadá roční HDP ve výši 1270 dolarů. 7. místo Mozambik. Zemi sužuje občanská válka a extrémní chudoba. Počet podvyživených dětí je zde kritický. Více než polovina Mozambičanů musí vystačit s $1 na den. HDP na osobu na rok činí 1230 dolarů. 6. místo Malawi. Hlavní problém země tvoří obrovská korupce na vládní úrovni, populační exploze a velké rozšíření AIDS. Zemi drží nad vodou vývoz tabáku. HDP na osobu zde činí 1140 dolarů. 5. místo Niger. Obrovský pouštní stát s 19 miliony obyvatel má za sebou několik politických převratů. Extrémní chudoba a nestabilní ekonomická situace vyčísluje HDP na osobu ve výši 1110 dolarů. 4. místo Libérie. Tato africká země je nejstarší africkou republikou. Založili ji osvobození otroci v roce 1847. Bohužel jako v ostatních státech je zde nedostatečná zdravotní péče, časté sexuální útoky na ženy a vysoká úmrtnost žen při porodu. HDP na osobu činí 880 dolarů. 3. místo Burundi. Přestože je hlavním vývozním artiklem káva, obyvatelé žijí pod hranicí extrémní chudoby. HDP je pouze 820 dolarů na osobu. 2. místo Kongo. Ve třetím největším státě Afriky žije 83 milionů obyvatel. Přestože je zde obrovské nerostné naleziště, skoro polovina lesních porostů celého afrického kontinentu a rozvinutý říční systém, země se potýká s extrémní chudobou. HDP na osobu činí pouhých 780 dolarů. 1. místo Středoafrická republika. Přes obrovské nerostné bohatství je největším příjmem státu zemědělství. Pěstuje se zde převážně kukuřice nebo banány. Země má přitom obrovské zásoby uranu, zlata nebo ropy. Dochází zde běžně k násilí, popravám, mučením, znásilňování vězněných žen nebo obchodu s bílým masem a nuceným pracem. HDP na osobu činí 656 dolarů za rok. Pokud vás video zaujalo, podívejte se také na seznam nejbohatších zemí světa. Děkuju moc za podporu ve formě odběru, lajku nebo komentu a vidíme se příště.